Takže čaute lidi, a já vás vítám u dnešního videa, kdy budu s bráchou hrát, počkáme než se napojí, ale dneska budeme s bráchou hrát Minecraft. Konkrétně by to měl být 9. díl a jako to už je hodně velký počet dílů. Jsem tam dal moc sušenek, ale to je hrozně velký počet dílů. Takže jsem rád, že za A vás to baví a jsem prostě hrozně rád. U dnešního videa nevím, co přesně bych chtěl dělat, ale rozhodneme se. A doufám, že bude něco podnikat. Tak, já bych si tady od něj... Tak já si vykraftím zatím tyčky. A dám můj, tak já si, teďko bych hlavně asi šel natěžit hlínu, z toho důvodu, abychom zase mohli zvětšit. A tím i zvětšit to, prostě náš ostrov. Chápete, důležitý. Počkat, tady musíme vyplout. Brácha, ty jdeš teďko těžit to? Kámen? Kdo by neviděl, jak teďko brácha je v kamenné farmě, tak se můžete kouknout na díl, protože byl bych rád, kdybyste se na to koukli. A pokud by vás bavilo to dnešní video, byl bych rád za odběr a like. V případě i kdo nemá tak zvoneček, ale to je jedna z důležitých věcí, které musíte mít. Nebo ne, musíte, ale byl bych za to hrozně rád, protože mě to dává hrozně velkou podporu. Tím mi vlastně ukazujete, že máte rádi moje videa. Pomalu máme už jeden stack, ale to si myslím, že nám ještě nebude stačit. Velká jeskyně kde? Tak tam radši nechoď. Bracha, radši odejdi. Železo, tak ho vytěž, ale pak odejdi. Protože nechceme riskovat. Protože mi připadá, že to vypadá divně, tak na místě, kde je takhle kámen, tak bych dal hlínu. Zpátky jenom takhle, protože mi to připadá hrozně divný vidět. A místo toho se je vezmeme. Jedno. A ještě 3. Tak ještě jednu. Tak takhle si jich vezmeme. Ty už jsi brácha na ostrově? Ty už jsi na našem ostrově? Tak parkování lodí. Loď? Jak jako loď? To nevím, za mně se to líbí takhle. V té vesnici můžeš, jestli chceš si postavit dům. Brácha.
Jo. Měli bychom teda. Já jsem ho vylevloval. Ale ten už za chvilku ten lučošník bude. Dítě? Aspoň výhoda, ne? A jo, ale pokud bude mít dítě, tak v tom případě vím, co uděláme. Kolik jsi vzal tam toho železa? Dáš mi ho, prosím. Já totiž najdu ovce, ty ostříhám, udělám hodně postelí tady a dám jim tam práci, abych jakoby se do jednoho domu vešlo jich víc, že jo? Chápeš? Tak ho nech, pokud nechce papa, tak ho nech. To není jako v reálném životě, že vydrží bez jídla. Tak já si teďko vykraftím. Já vím, jestli chceš udělat další farmu nějak, tak si ji klidně udělej, že budeme mít víc farem. No, někde tam třeba, nevím. Nebo takhle. Něco můžeš navrhnout, já ti to potvrdím, nebo já ti to schválím, nebo neschválím. Já teďko se pokusím najít co nejbližší to. Ovce. Tady máme prasátko, ale já potřebuji ovci. Tady jsou jenom prasata. To se mi nelíbí. A co? Na co? Jo, ty ji budeš zvětšovat? A nebo budeš stavět úplně novou? Jinde. A kde? Chápu. Mhm. Ano, brácha. Počkat, já jsem teďko na tom jiném ostrově přece. Já hledám ty vlny. Už mám 4, ale vezmu si jich, nebo potřebuju víc, protože pokud si takhle víc budou rozmnožovat, tak je potřebujeme určitě víc. Mám 5 potřeb. Já už půjdu. O to mi ani nejde, abych tě našel nebo nenašel. Mně jde teďko o to, abych něco našel. Tamhle už vidím ten ostrůvek náš. Chvilku budeš muset počkat, tam teďko plavu. Jo. Vidíš mě, brácha, jak plavu? Tak se koukni směrem, kudy je pole naše. Co? Tak ho vykopni. Neba, já ho vyhodím. Mini vesničan. Já jsem
Tak a ukáž mi, brácha, kde chceš přesně to? Cestu. Mhm. Mhm. Kolik máš ještě ironů? Mně teďko napadlo ještě jednu práci pro ně. 2? A tady přesně na tuhle práci, nevím, co přesně z toho je, ale já mám dojem, že to je něco jako ten s tím, který má Envilku. A ten, co přesně brácha dělá? Ano. Já vím, jenže myslím, jakoby, co dělá ta jeho práce, co prodává přesně. No právě, já to risknu. Ale já mám dojem, že potřebuje pšenici nebo to. Ne, tak potřebuje to za mě. Chleba, aby si mu rozkraftil. Tak to otestuju. Tak já už mu postavím postel. Už počítám s tím, že nebude spát u nás. A ještě mu postavím tu takovou krásnou prácičku. Takovou lehce brigádičku, že jo? Tak a ještě potřebuje postel. Pojď. A jakou farmu tam budeš? Počkej, tak já mu tady postavím tutu. Oni mají další dítě. Počkat, tak aspoň budeme mít větší trhy. To bude výhoda, budeme mít větší trhy. Ne? Ale teď už stačí jenom počkat a budeme mít víc prací, za který nám budou dávat za který nám budou dávat irony. Koukej, ale tady jsou fakt 2 ještě. Tady pidulín. Mám tě. Mám. Aspoň budeme takhle vydělávat iron, mám dojem. A tím budeme mít výhodu, že budeme moc mít jakoby hodně zdroje ironu, což se nám bude hodit. Jenže jestli se nepletu, tak aby se vesničanové rozmnožovali, tak potřebujou chleby. Chleba, no. Tak ale já jsem mu je neházel. A jako nevím, jestli je možný, že on si ten farmář vzal prostě sám chleba, dal to tomu vesničanovi a sobě a jako rozmnožili se, to si úplně nemyslím. Tak to jsem možná asi omylem vyhodil, nevím. Pastičku jakou? A na koho pastičku? Ne, to nedělej. Nedá. Ale až vyroste, tak bude mít... Až vyroste, tak doufám, že nás nezradí, bude mít tam tu práci a bude všechno dobrý. Protože vydělá za A emeraldy
A za B bude snad prodávat železo, což je pro nás kurňa. Teď jsem málem spadl do toho, nebo ne do velký, ale do takovýhle jámečky menší, což přežil bych to, ale bylo by to riskantní. Já vím, že někdy se říká, že risk je zisk, ale nebudeme to riskovat. To vypadá normálně ten ostrov krásně z té dálky. Protože jestli nám dá za 3 emeraldy třeba, jestli nám dá železo, tak to bude dobrý. Klidně bych bral i nevypečený, prostě budu rád. Že? Myslíš? Tak já mám 8 vln, abych byl když tak připravený na to. Na to, kdyby se znova chtěli to, kdyby se znova rozmnožili nějak. Tady jsou 2 pedíždíni a to mě překvapilo. Já už jsem myslel, že bude jenom jeden, že jo, bracha? Ale oni jsou 2. Je to tenhle. To je to vylepšení armoru. Tak já tě... Co? Plot? To bychom si museli vykraftit, což mě vůbec navádí k tomu, abych postavil další to. Tady další sadu toho stromu. Tak co s váma malýma budeme dělat? Ale zvláštní, že jeden je oblečený jako kdyby byl odtamtud a jeden jako kdyby byl z normální dubový. Tak snad si tady bude užívat potom života, až vyroste. Je mi jedno, jakou bude mít práci, ale hlavně, aby nějakou měl. Protože jinak pak nebude pracovat a budeme ho muset vzít k soudu. Že žije na tomhle ostrově, ale nepracuje nějak. Což bych ho zažaloval. Vyhráli bychom my snad tu žalobu. A vesničan by musel pracovat nebo odejít. Takže máme vlastně takovou výhru, že jo? Pak budeme ještě mít jeden den, což vůbec. Už jsme přežili 26 dnů. A až ukončí tohle video, tak až se bude končit tohle video, tak to bude 28, protože potom další den je 27. A až to bude ukončovat, bude 28. Takže 28. den. A máme jakoby tohle postavený, to je krásný. Vypadá to, že si hrajou na babu, že chodí za sebou. A fakt nechcete chleba, abyste vyrostli? Fakt. A tím se zvětšej. Jdu. A dej druhýmu, dej i druhýmu. Dej mi ho, já mu to dám. Musíte vyrůst. Počkej, já mu to dám. Zlatá! Ty si... Ok, tak tady ti to vyhazuju. Vesničané. Yes, a má to, takže by měl vyrůst.
Vůbec, kde máme tu loďku s českou? Jo, tamhle. Tři dny normálně, teďko už. Počkat. A jo? Tak moje taktika mu pomohla, že jo? Že když mu dáme chleba, tak vyroste. Takže Chichyuboj, jdeme ho navíc na práci. On už za ní jde. Tak, a prosím, co prodává? Jo, on prodává věci. Počkejte, že budeme moct mít třeba železný krumpáč nám prodá. Počkej, tak to je dobrý. Jo, ty máš 30 emeraldů. Kde jsi to pro boha vzal? Ty jsi ho musel... Já ti věřím, akorát, že... Počkej, tak nakoupíme hromadu lopat. Musíme koupit hromadu věcí, aby jsme ho vylepšili. Ano. A tam ten ještě pořád není vylepšený. Tak a kouknu. Chvilku počkej. Se mu vyčaruje záhadná a... Ne, on to má naopak, že on prodává 4 železa za 1 emerald. Počkat, a nemůžeme to prohodit? Počkat, těmi... Počkat, tak je necháme. Aspoň budeme mít víc. Vestička. Ale vždyť jsme jim teďko žádný chleba nedávali. Ježiši! Tak ty se množí nějak rychle. Co? Protože zvon je ze zlata. Počkej. Vykup od něj lopaty nebo něco. Já mu budu muset vykraftit. Co? Já vím. Počkej, já musím vím vykraftit další postel. Mě úplně frustruje, jak jsou rychlí úplně na to prodávání. Teda na to množení. Tady. V tom případě možná může prodávat diamanty, ne? Jupi! Tak to se těším. Tak toho jdu vykoupit. Yeah! Počkat. Jdeme na těžkou práci, jdeme těžit dřevo, abychom měli tyčky a to pak za to koupili třeba zvony, nevím, ale prostě ho potřebujeme teďko. Teď je jeden z nejdůležitějších na naší to, protože možná může prodávat to. Jo, a pak je zasáď. Já vím, že jsem chtěl, aby jich bylo víc, ale zase takovým tempem. To zase úplně nejako. Za chvilku tady budeme muset těžit každou chvíli, abychom vůbec měli na to. Abychom vůbec mohli zvětšovat. Tak teď to zkusím. Si všechno rozkraftím na tyčky. Sazenice, ne? Tak a jdeme mu to prodat,
Ale to železo je moc drahý. Proč nám nemůže dát slevu 20 emeraldů za to, že tady žije? Pak mi dej prosím všechny emeraldy, protože já je budu tradit. Já vím, oni jedou jako úplně na pásmu, že jo? Že je to úplně... Jak si to tak uvědomuju, tak nemůže si náhodou tady už spávnout potom Iron Golem třeba. Může vždy... Proč je... Jo, to je to další dítě, který jsme tady měl. Japí! Nevá. Chápeš, prostě jsou to něco jako bratři, to jsou geny. Tak, a jdu znova mu dát. Mně zbývají 3 emeraldy. Jo? Kolik jsi vydělal? Počkej, tak potom až dovybereš, tak mi je řekni, protože já si je pak vezmu. Koupím zvon, dám ho tady, aby věděli prostě, že tady můžeme zvonit. A tím je upozorníme, aby se šli schovat. Ten český překlad je nejlepší. Smaragd, emerald. Teda emerald, jak se řekne do češtiny. Smaragd. Jako ono to sedí, ale je to divný. Divný překlad. Tak dáš mi to obilí, abych mu to vytradil? Ne? A vůbec, jak jsou na tom achievementy? Protože tady... Sněz všechno. Ulov rybu, to bychom mohli vlastně. Tak pojď, dej mi to obilí. To nevá, dej mi ho. To nevá, tak mi ho prosím dej. Potřebujeme mu přece koupit ten pitomej zvon, chápeš? Tak já ho zastavím, aby ti neobtěžoval. Mami, pojď za mnou. Ne, počkej, pojď za mnou. O to nejde, o ty semínka. Já potřebuju, ano, hezky. Počkej, ale já ho mám. Tak, ty mi krásně prodáš 3 emeraldy. A teď si jdeme koupit od něj ten zvoník. Tak málo to dává.
Proč? Počkat, můžu to zničit? Mám to. Já se totiž... abych to vylepšil, tak potřebuju... Tak, tady potřebuju... Kurně, kde to je? Takovou tu tyčku. Tady. Potřebuju... Tak... Jo, jdu. Takže já vám děkuju za zhlédnutí videa a u příštího videa... Tady už vyrost, ale u příštího videa čus.